je cena kryptoměn Bitcoinu dneska jakákoliv, ať můžete být zklamáni třeba z toho, že před těmi 2 lety, když bylo těch 20 tisíc dolarů za Bitcoin, najednou jsme tam, kde jsme, ale není to tak hrozné, jsme na polovině, tak se rozhodně nedá upřít kryptoměnám to, že je to novodobá zlatá horečka. A je to tak a záleží jenom na tom, jak se k tomu postavíte. Jestli tak, jako ti, kteří skutečně vidí to zlato a vidí ten Bitcoin nebo ty kryptoměny, říkají si, půjde to všechno nahoru, já jdu jaksi kopat, nebo respektive v tomto případě já to přirovnávám tu nádenickou práci například těm spekulacím a investicím, kde můžete dopadnout všelijak. Můžete zbohatnout, také můžete být roztrháni vlky, v tomto případě doslova těmi tržními, a nebo dopadnout jako tady ten 26-letý John po stresu ze spekulací. Na druhou stranu já radši upřednostňuji tu cestu a to je ta osvědčená z Yukonu z Klondajku z konce 19. století a to je to prodávání těch lopat a krumpáčů těm, kteří mají právě o to zlato zájem. Tenkrát se stavili v Dawson City banky, tenkrát se stavili hotely, hostince, bordely a tak dále. Dnes jsou ty příležitosti v kryptoměnách nebo respektive v tomto biznisu a blockchainovém někde trochu jinde. Jeden z nejbohatších lidí dnes na světě, nebo který se řadí do té první, nevím jestli stovky, ale už tam brzo bude, je Changpeng Zhao, což je CEO, majitel čínské burzy Binance. Obrovsky výkonné, neuvěřitelný člověk, který na všechny konference jezdí v kraťasech a tak. To je prostě taky takový exot. Nicméně se mu daří a není sám. Dneska se opravdu daří velké části firem, které jaksi do tohoto průmyslu naskočily. Ať jsou to burzy, ať jsou to směnárny, ať jsou to výrobci bankomatů, vůbec různé finanční služby, samozřejmě výrobci hardwareu a tak dále. Těch firem přibývá, ten trh se nesmírně kultivuje a zároveň na tomto trhu přibývá také investorů. Blockchain, Bitcoin, kryptoměny, to je prostě něco, čeho si všimli už i institucionální investoři, všimli si toho velké fondy, spousta fondů také nově vznikla a zkrátka do tohoto odvětví teče obrovské množství peněz. A za ten poslední vývoj, za těch 10 let, bych řekl, že právě ty poslední 2 roky, které z pohledu třeba ceny byly až skoro tragické, nebo rozhodně pro ty, kdo nakoupili na nejvyšších hodnotách, tak naopak ten trh a ti institucionální investoři to kultivují a ten trh je čím dál větší a větší.